Sando, po 7 letech návrat do Slavie, co mi to říkáš, jak rychle se to upeklo? Tak byla to taková fofrakce. Já jsem se to dozvěděl vlastně včera odpoledne a asi za hodinu to bylo hotové, takže asi pro mě nejlíp, jak to mohlo dopadnout, tak bylo to rychlý a dopadlo to dobře pro mě. No. Ty už jsi byl blízko. Take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, all my tears have been used up on another love, all my tears have been used up on another love, all my tears have been used up. Stando, tak co teďko aktuálně bezprostředně po zisku mistrovského titulu prožíváte, jak se cítíte? Tak cítím se dobře, mám velkou radost, že jsme to zvládli a je to nádhera prostě díky těm lidem tady a je to krásný, no. Dnes jste hned dvakrát skóroval, takže jste umocnil tu svoji radost. Dá se říct, že jste si schoval to nejlepší na závěr sezóny? Tak já jsem si schoval to jediný na závěr sezóny, takže samozřejmě je to pro mě trochu úleva a jsem za to strašně rád, no. Když jste přestupoval v zimě do Slávy, napadlo vás, že ta sezóna může skončit úlem? Tak s tím jsem s ním šel, jako, takže musím říct, že samozřejmě jsem rád, že to vyšlo, ale Slavia o titul chtěla hrát a proto jsem kašel. Nebojte se, že se ten kádr Slavie, úspěšný kádr, trochu rozkutálí po Evropě, protože Barák odchází, Lichter odchází, můžou odejít další hráči? Tak samozřejmě je to škoda oslabení, ale takový je fotbal, prostě každý úspěch si žádá takovouhle cenu, takže určitě já si myslím, že se dobře posílíme a připravíme na boj o Ligu mistrů. Co se bude odehrávat večer v noci? Tak já nevím, já toho moc nevydržím, takže asi spánek, ale samozřejmě se to trochu oslaví. Díky za rozhovor. Tears have been used up on another love.